Po Osámovi, který přinesl závan Egypta, přichází skupina, která přináší typicky českou exotiku. Já tohle znám z internetu. My jsme si to masochisticky pouštěli s chlapcema z kapely. Vyrázím si večer na diskotéku, chodívá to spousta pěkných klubů. Písnička, kde je nejvíc špatných přízvuků v dějinách český písničky. Kdo pak to z vás ocení? Udělám si možná taky maturu, vypravím se sama někam na túru. Nápad to je dobrý, ale ten nápad už bol použitý a teraz proste recyklujeme niečo, čo tu bolo. To je také ako trošku tatu a trošku hento, trošku tamto. Len to proste zabalíme do českého oblečenia, dáme si igelitové šiltovky, neposlušné tenisky a budeme sa tváriť, že sme objavili Ameriku. To je také československé, že? Nie. Áno. Ne. 80. Pak trošku dejchat přestanu. Alzheimera pak dostanu.